Ahoj děti. Strana označená OU, AU, EU, 1 je zakončena pátým cvičením. Zde si společně a nahlas přečteme zadání. Jdeme na to. Říkej, přečti a dej do oválu, někdo říká označ. Tak na tohle cvičení se připravíme prostřednictvím interaktivního cvičení. Prosím, poslechněte si kolegu. Autor. Kolega řekl slovo autor. Prosím vás, rozdělte ho na slabiky. Autor. V kterém rámečku, v jaké barvě je začátek? Au. Výborně, zelená. Tak, takhle budeme pracovat dál. Poslouchejte. Souká. Říkal slovo souka. Rozdělili jste si ho na slabiky. Souká. první slabika. Ano, červená pastelka. Sou. Auto. auto au to au zelená pastelka mouka rozdělte první slabika barvička mou mouka bylo to slovo koule Koule, kou autobus. Autobus, autobus. Au, koulí. Koulí, kou, kousá. A zase kousá, kou já si myslím, že jste připravení a zvládnete to samostatně. Takže prosím, přerušte video, vyřešte, vraťte se a porovnáme řešení. Výborně, tak jdeme na to. Vy už to máte hotové, teď je řada na mě. Na obrázku je autobus. Rozdělili jste na slabiky, au, to bus. Au. To je tady. Druhý obrázek. Mouka. Mouka. Mou. A tato mince, to je euro. Euro. Eu. Pro jistotu ještě. Řešení toto veliké, které zmenšíme. Autobus. Au, mouka. Mou, euro, eu. Výborně, zvládli jsme to.